Mošimošimi na uhry Bleach Brave Soul a dneska bude taky speciální díl a neboť nejsem na svém global účtu, ale na svém japonském účtu. V začátku si řekneme nějaké informace ohledně tady toho účtu a pak na konci videa si dáme summons na, nebo spíše nový summons, Thousand Blood War summons. A já si myslím, že nemusím to zdržovat a vrhnu si na ty informace, mezi tím, co tu budu kecat, budu nějaké questy dělat, takže kdyby vás to nezajímalo, co tady dělám a hraju, tak nemusíte si dívat a až pak budete summons, takže teď můžete jenom poslouchat, byl bych rád, kdybyste si to poslechli, kdyby vás to jako zajímalo. A jak už jsem před minulý rok vydal jsem video, že si zakládám tedy druhý účet a to na japonském serveru. Mluvil jsem o tom, že ho mám jako vedlejší ohledně třeba toho, že když se budu nudit, když budu mít čas, nebo když budu mít čas, že si ho zahraju, a když budou třeba nějaké special summonsy, že je natočím a že je prostě vydám na kanál, že bude jak na globalu a i tady. Jak jste si nakonec všimli, tak videa z tady toho účtu bylo jich málo. Jak říkám, bylo první informační a pak vyšly dvě další a zrovna to taky byly na Thousand Blood War Summons, bylo to na první, kde byl, když já si teďka vzpomenu, hodně mám to taky tady obrázky, kde byl, myslím, první byl Toshiro a pak ještě další postavy, Sajin tam byl a pak byl další Thousand Blood War Summons, kde byl Yarachiru, Kenpachi. No a teďka je třetí Thousand Blood War a tím je a ve kterém je nový Ichigo, Rukio a Abarai, na kterou si tež to na konci videa dá, vyzkoušíme pár Spirit Orbs. Takže to byly videa, které jsem z tady toho summons natočil, z tady toho účtu na tady ten summons natočil. No a bohužel jsem neměl, jinak už jsem nestíhal jsem natáčet, nestíhám ani teď natáčet z těch her, co natáčím videa, a to nechci jenom z her, ale další videa mám v plánu, takže jsem neměl čas na celé účet. No protože v naší rodině všichni vlastní telefon, hlavně smartfony, ve většině a s vaší rodině to tak je, že sestra, bratr, mamka teďka a všichni a příbuzní mají telefony. Takže my jich máme taky hodně, protože když má někdo telefon, teď si koupí někdo nový, tak ten starý pořád funguje a nepoužívá ho. No, takže já jsem objevil nějaký takovýto telefon u nás doma. Nešla na něm původně Wi-Fi, takže se mi podařilo jí zprovoznit na tom telefonu. A já jsem si řekl, že když mám druhý účet na Bleach, na japonském serveru, že ten telefon využiju jenom na to. Stáhl jsem si, začal jsem se tam, teďka už na něm více hraju a problém, a když jsem si řekl, že bych mohl i z něho natáčet, že to nemusím na počítači, že s tím mám také menší problémy, že se to seká na tom počítači, blbě se to i hraje, musím to myší, nemám to nastavené na klávesnici, že bych ty postavy mohl hledat, proto to dávám automaticky. Tak jsem to zkoušel natočit, no bohužel ten telefon není tak výkonný a program, který používám teďka i na svém svém telefonu svojem, není Mobizen, ale je jináčí program, ale i ten Mobizen a ono to žere výkon toho telefonu, pusta hra to žere, takže když jsem pustil nahrávání, tak se mi to bohužel ta nahrávání vyplo. Takže samozřejmě tady jsem tam aj původně chtěl natočit, tady se jmenoval, tady jak to bylo, Sword Summons, Brave Sword, Sword Summons, nebo jak to bylo, jak byly ti Ichigové, bylo proti 5% šance, nebo byly tam jenom Ichigové, byl tam i ten, co zanke, co myslím, byli, nevím teď. A bohužel se to nepodařilo. Kromě toho ani informace jsem tam nemohl říct, které právě teď natlačím, protože se mi to vyplo.
díky tomu, že jsem se po taky době dlouho také vrátil na svůj japonský účet, tak jsem za 5 login, když jsem se každý den 5krát za sebou lognul do hry, dostal 5kový lístek, ve kterém jsem dostal, jak i tady vidíte, postavu Bizar Ichiga, kterého chci dlouhodobě na svém global účtu. Nebylo to opět natočený, protože mi to nešlo natočit a nečekal jsem, že ho dostanu samozřejmě, tak jsem jenom dal screenshot na svůj Facebook stránku. Takže takhle to proběhlo. Co se týče teďka tady toho účtu, na telefonu to hraju už teda na tom druhém, ne na svém, ale na tom druhém, nech tam se zprozdil Wi-Fi trochu už častěji, takže už se budu, videa by tu měly být na nějaké ty jiné summonsy, nebo questy, které na globalu nebudou, nebo odměny častěji, ale opět to není jistý, ale už častěji to hraju. Takže můžete očekávat i start toho serveru, startu účtu videa. Co se týče guildy a takové PvP tady moc nehraju. Zaměřuju se jenom na vylepšování postav, eventu a tak, prostě pro zábavu, také odreagovačka od svého hlavního účtu a pak když se nudím a nemám co dělat, nebo když je můj hlavní telefon vypnutý, tak jdu na ten druhý si to zahrát. Takže to by bylo asi tak vše, co bych tady tomu řekl. Víc tomu nemám co si myslím říct, je to všechno, co jsem chtěl aj říct, videa prostě budou, jak se mi to bude hodit, takže tak, to, že zrovna všechny samozřejmě, co jsem do posledního tady toho účtu natačil, byli na Thousand Blood War, s tím se nic nedá dělat, to je prostě aj náhoda velká pro mě i pro vás, že jsem nečekal, že to zrovna dopadne tady toho a že to samozřejmě vyjde. Takže takhle. Doufám, že jsem řekl všechno důležité informace, co jsem chtěl. Pokud ne, tak mě to napadne, až to video budu renderovat a prohlídnu si ho, podívám se na něho. A nebo když si něco ještě vzpomenu. Já si myslím ale aj tak, že to je asi vše, co jsem chtěl říct. Nebudu to dál obkecávat a půjdeme na druhou část videa, na ten summons, na který asi netrpělivě možná většina z vás čekáte. Než začneme summoncovat, to je slovo, summoncovat, to je jedno. Tak na svém global účtu jsem taky, vlastně i v této době už by to mělo být na mém kanále YouTube, natáčel na tohle summons video, bohužel jsem nedostal opět, už po třetí z Thousand Blood War, žádnou pětkovou postavu, ani novou, ani ty, které tam můžeme získat. Ináčí doufám, že se tady mi to podaří, nebo v prvním, kdy byl, jo, jako Chiki tam byl, a teď tam byl Toshiro a ještě Sajin až někdo. Tak jsem dostal vlastně, jak se viděli, jak jsem tady hrál, co jsem tu kecal, eventy Byakuyaku Chikiho. Tak já doufám, že když už ne na svém global účtu, takže na japonském se mi podaří a určitě dostane pětku novou. Je dvojitá šance. Jenom zopakuju, ti z vás, co to na samozřejmě neviděli moje video z Global účtu, nebo ten jsou nezkoušeli, tak kromě tří nových postav z mangy, to jsou samozřejmě, není to jsou to postavy z mangy, protože anime série z tady toho děje, kde se tyhle postavy objevují, není, je jenom manze, tak jako původně, jako ostatní Thousand Blood War summonsy, tak máme zde nové Ichiga. Máme zde novou Rukiu, která použije i Bankai svůj už zpravou svou svou banku to. Je tu Renji Abarai plus dalších 6 postav. Stark, Halibel, Urukiora, Ginjo, Tsukishima a Hiruka. Protože jsem na japonském účtu, tak žádnou z těchto postav ani nemám, takže tady mi to úplně jednu jakou dostanou. Budu rád opět za každou pětkovou postavu. A já to nebudu prodlužovat, mám 330, že Spirit Orbs, opět nemám toho hodně našetřeného, jak ostatní youtubeři a většina z vás teda použila na to třeba, nevím, 1000 Spirit Orbs, 2000, nebo říkám, youtubeři použili 10 000 Spirit Orbs, já použiju to, co jsem si našetřil v té hře, nebo jsem jí málo hrál, nevrážím to peníze do ní zatím, když jsem už vrazil na tikety, ale ještě ne. Ke všemu na japonský účet, tak už bych použil asi na ten globální hlavní. Takže to, co tu mám našetřené, to mám.
takže doufám, že vám to nebude vadit, nebo že nebudete naštvaní. A jdeme na to, jdeme na multisummons, zde na japonském účtu. A je to 4. Nevím, jestli mám teď skipnout. Sajin. Já to skipnu, protože 5 asi už nepadne, to už je jistý, myslím, to tak je. Ano, nepadla. Mám ještě 3 volná místa, takže ještě nějaké pokusy já jí můžu dát, ještě má na nějaké spěj or. Zatím to nevypadá nic dobře, nedostal jsem double change na to, že je ani jen 5. Tak uvidíme, co se stane dál, jestli dostanu. Pojďme, aspoň tady, když už dnes Angoval už tu nemám, tak aspoň tady na polském. Nic, 3, Rukia. OK. Jdeme dál. Pojďme, aspoň 1 5. Nic. Izuru. OK, to nevypadá dobře. Poslední pokus na japonském účtu na Thousand Blood War Summons. Tak pojďme teď 5. Tak ani tu ne. Nikak. Takže dopadlo to špatně jak na mojem global účtu, tak i zde. Na global jsem použil 400 Spirit Orbs, tady jsem použil necelých 300, myslím 336 jsem jich měl nebo kolik. Ani zde jsem nedostal pětkovou postavu, tak to jsem zklamaný, že ani jenom na jednu z těch serverů jsem nedostal. No, nedá se jí dělat, nevadí mi to, chtěl jsem to zkusit, jestli něco nedostanu, bohužel. A to by bylo asi i pro dnešní video vše, jak říkám, ten začátek informační, doufám, že jsem řekl, co jsem potřeboval. Zde v tom samolencu se mi nepodařil získat 5, možná se mi ještě podaří našetřit nějaké Spirit Orbs, takže nějakou 5 získám, nebo tady vidím, že tenhle summons do 10.4. ale na telefonu, když jsem si díval svůj klubu účet, tam jsem viděl. No, tak asi jsem se špatně podíval, tak nebo asi celkově do 10.4. nevadí, natočil jsem to osem, ještě mám 7 dní čas. Takže pokusím se ještě našetřit Spirit Orbs a zkusit s Raritem samozřejmě nějaké pokusy. Nevím, jestli je natočím, to mi nemůžete teď napsat do komentářů, jestli chcete, nebo jestli budete chtít video z tady toho Summons. Pokud aj napište, že ano, tak se budu snažit hrát tu hru a získat nějaké Spirit Orbs a natočit ten Summons. Pokud nenapíšete nebo nebudete chtít, nevadí. Když tak na svůj Facebook stránku bych dal jenom video, protože fakt mám teďka nespočet videí natočených, musím je zrenderovat, nahrát, takže další video z tady to Summons by bylo pro mě jenom zátěž. Ale kdybyste si to fakt přáli, tak nemám s tím problém a vyhověl bych vám. Nejsem takový, že bych nevyhověl, ale to už je na vás. Ale budu rád za každý like u tohoto videa, za komentář, za odběr na mém kanále, pokud nemáte a nevíte o mé tvorbě, o mých videích. A to by bylo vše, já se s vámi loučím a do dalších videí, čau.